Ahoj, ahoj lidi, vítejte u dalšího dílu našeho Let's Play Minecraftu. A my jsme se rozhodli přemístit bydliště, takže uděláme si tady takhle na tom plácku dům. A začneme, jo, už si konečně pozdravil. Takže Milane, ty běž těžit dřevo. Kaktus si tady ještě nestál. Až budeme mít dům. Tak. Jo, tady mi bouchnul creeper, takže trošku se mi nepovedlo. Někde tady na tom plácku takhle. A já už potřebuji kostky, takže já vezmu tady to dřevo, tohleto dřevo a tohleto. Tak si vezmu ještě takhle z cobblestone pro případ. Smeltím si to, tak. Stavíme si něco jenom menšího, nebo možná, že i většího. Tak. Bude okno. Tak. Tak. Já už mám 7 level. Jo, já bych se to tady měl ještě nějak osvítit. No, cestou jsme našli jsme menší vesnici, tyhle. Já miluji blbosti. Našli jsme menší jeskyni. Tam jsme našli trošku. Poznamenávám trošku železa, hodně, co nejvíc. A je to snad 29 železa, celkem my dva dohromady, takže tak. Tak. To bude náš dům tohleto. Ne, ten by byl o něco vyšší. Tak tady vám sebe. Jo. Tady někdo dělá reklamu. Tak. Vypadá divně. Tady ten uchylák tady píše blbosti. Jo, jasně. No, ten tak bude stačit. Já ještě dám vypalovat písek. Počkej, tak. Mám 8 železa. Jo, mně už to stačí, prostě. Tak já potřebuji písek. A my ho máme jenom 9, bomba. Jo, to je opravdu uchylák. No, co to tam stavíš? Vypadni. Tak aspoň nahoře, no to je divný tohleto. Tady se někdo bugnul ve zdi a umřel. No písek taky nějaký zkus vzít. Tak jsme zpět. Nám vypadnul hovor trošičku. Tak. A jdeme teda stavit. Tak uděláme ještě takhle jedno. Hele, on jde vlastně vypnout chat, viď? Počkej, snooper settings, ne, chat settings, web links, tak.
Zkusím tohle. Zkus něco napsat do chatu. Jo, super, nemám tady chat, takže se nechám úplně vyplay. Tak, teďka ten písek. Ho tady trošku kopnu. Takhle. Tak. Takhle. No já mám jenom 16 glasspaneů. No jasně, dej sugarcane před vchod. Proč je dáváš na sebe? Dej je vedle sebe, ať na tom něco získáme. Ty seš úchyl totiž, jako tak. Dělej jednoduše. A ono to začne rozmrazovat, musíš tady nechat torče, jinak to bude zase. Hlavně je nedávej na sebe. Ale promiň, jako, ale to je ta největší blbost, co můžeš udělat. No. Vidíš, jak se. Ty vole. Fakt kopnu do hlavy. No, vidíš, jak je ta voda hnusná. Nechci tady mít tekoucí vodu. Žaluji. Ty. Tak. To sklo tam jdu dát. Já nevím, jak dlouho natáčíme. Se za chvilku podívám, stopnu videjko. Ne, asi. Tak já se podívám, jak dlouho natáčíme a hnedka se vrátím. Tak, jsme tu. Máme ještě čas. Jak jsi tam položil to dřevo? Jako polož ho tam normálně. Jako, co to je to? No jasně. Aha. Tak to napadne každýho úchyláka, ne? Koukni. Dělat tohle. A tohle. No, ty. Ale sklo máme už. Už ho máme hodně. Já už mám 32 glasspaneů, to stačí. Ano. V minulém díle si nebyl slyšet. No nevím, já jsem na video ještě nekoukal. Yes. Prase. Tak. Jo, dobře, ale já mám vypnutý chat, víš? Takže já to nevidím. Já to vím. Jakou torč? To říkám. Já nevím, jak často musí být, já jsem na tohle moc nekoukám.
Když pravdu řekl, tak se docela lajdat. Tak. Já můžu postavit tu střechu. Dřevo je v bedně. Je super. A já rovnou využiju ty 1, 3, 2. Udělám to. Jo. Snad ten stack, no to nebude stačit, ale to je jedno. Dobře ti tak. Děláme to takhle. Ale to nestačí rozhodně. Když to chci dělat, tak jak to chci dělat. Tak a už máme poslední 2-3 minutky. Takže asi to střihnu a až dostavíme, tak se vrátím. Vrátíme vlastně. Takže jo, takže až bude mít dostaveno, tak se ozvem. Takže zatím čau, u mě to bude tak 10 minut a u vás tak vteřina, se uvidíme. Tak jsme tu. A takže je to jakž tak dostavěný, tady to je jenom pomocný schody na střechu, kterou jsem dělal vlastně takhle. Udělal jsem to takhle, tu podlahu, protože tady bude ještě cobblestoneový takhle vstup. A zatím si myslím, že je to pěkný, naházíme sem ještě česky a uvidíme se teda u dalšího dílu, takže čau čau a mějte se.